Opravdu tohle všechno pro vaše miminko potřebujete, nebo jsou to jenom vyhozený peníze? Tak pokud nechcete zbytečně utrácet, tak se určitě podívejte na moje dnešní video. Ahoj, vítám vás u videa, nebudeme chodit dlouho kolem horký kaše, protože dneska je to o věcech, co opravdu nepotřebujete pro vaše miminko, takže s tím nebudeme ani ztrácet čas, rovnou se na to vrhneme. U každé věci vám řeknu, proč jsem si to pořídila a proč se mi to neosvědčilo. Všechny tady ty věci jsem si koupila, byla jsem přesvědčená o tom, že to bude skvělý, že je budu používat, ale bohužel jsem se setkala s tím, že vůbec jsem je nepoužila, nebo jsem je použila jednou, dvakrát, a ne všechny byly úplně levný, takže si myslím, že je dobrý vám říct, co mně se neosvědčilo. Pokud vám se tady ty věci osvědčily a používáte je, tak jsem jenom ráda. První věc, kterou jsem nepoužila nikdy a koupila jsem si to, je tady ta vložka do vaničky. Je to profilovaný a říkala jsem si, že to je super, protože tam vlastně to miminko položím, nebude ležet v té vaně, nemusím se bát, že se utopí. Nakonec jsem to vůbec nepoužila, měla jsem jenom klasickou vaničku a vždycky jsem Dantíka vzala, dala jsem ho do té vaničky a asi dvakrát jsem to zkusila to tam dát, ale jemu se to nelíbilo. A co je velká nevýhoda, tak když to dáte do vaničky, tak vlastně ten prostor se tady tím hodně vyplní a tady ta vložka je až skoro po okraj, takže když tam chcete napustit, aby tomu miminko nebylo jakoby zima, tak to musíte napustit tak, aby to mělo vlastně to miminko nebo Dantík to mělo takhle až po krk. Což jsem se zase bála, že se třeba trošku bude hejbat, nebo se hejbne, nebo já budu neopatrná, sklouzne mi, buď se naloká vody, nebo půjde pod vodu. A nebylo to vůbec praktické. Další věc jsou kosmetický nebo já nevím, jak se tomu ani říká, prostě sady pro miminko, kde máte miliardu věcí a vlastně z toho potřebujete asi tak 4. Vám teď ukážu, co je v tady té sadě. Byla jsem přesvědčena, že to je úplně super, hlavně, že jsem ušetřila peníze, protože jsem si koupila celou sadu. V tady té sadě je teploměr, nůžky, odsávačka na nos, kartáček, nějaký hřebínek, další hřebínek a kleštičky na nehty. Takže z tady té sady, co používám a co jsem kdy používala, tak je občas tady ten hřebínek, protože ty malí děti mají stejně tak jemný vlásky. A tady ten hřeben jsem nikdy nepoužila, to asi ani nebudu používat. Kartáček, tak ten jsem zkusila na začátku, ale není to moc dobrá kvalita, jinak ta sada je od Tomy TP. Myslím si, že ale žádná jiná sada nebude o moc lepší. Potom tohle, tak to nevím opravdu, kdo to vymyslel, protože to je asi nejhorší odsávačka nosu na světě, protože s tady tím opravdu nic neocejete, s tím ocejete asi tak milimetr toho, co tam v tom nose je. Vy potřebujete určitě odsát celou tu rýmu, až která jde hluboko do těch dutin a tak, takže tohle to úplně vyhozený peníze. Plus potom tady je pilníček na nehty, tak to mi nikdy ani nešlo pilovat. Jako je dobrý ho mít určitě, ale asi není potřeba ho mít v té sadě. Teploměr, super, to se hodí. Nůžky na nehty, super, to se taky hodí. Tady ty kleštičky, tak to je katastrofa, to jsem zkusila jednou a Dantíka jsem zranila. Takže z tady té sady vlastně používám 3 věci. Celá sada stála nějakých 450 korun a kdybych to koupila samostatně, tak určitě ušetřím. Další věc jsou dudlíčky. Já jsem si žádnej nekupovala, protože jsem dudlík pro Dantíka nechtěla. A to z toho důvodu, že si myslím, že čím méně věcí ho budu muset odnaučovat, tak tím to bude jednodušší. Potom přišla fáze, kdy zase jsem si ježišmarja, kdybych měla ten dudlík, tak by to bylo super. Nicméně dostala jsem 2 nebo 3 dudlíčky od známých a věc jsem měla tak, že i když jsem je chtěla zkusit, tak Dante je prostě nechtěl. Takže za mě zbytečný kupovat si dudlíček, pokud ho nechcete. Pokud ho chcete, tak si kupte ale jenom jeden. Určitě od někoho nějaký zase dostane. Další věc, to patří k hračkám. Jsou to hračky od 0+. Tady tu hračku, se kterou se teďko Dantík teda v roce hraje a baví ho, tak tomu koupili vlastně známí. Bylo tam na tom napsaný 0+, a když mu bylo asi 1,5 měsíce, tak mu ji dali do ruky, ale Dante ani neuměl držet nic a byli z toho hrozně překvapený ty naši známí. Proč si s tím jako nechce hrát, to se mu to jako nelíbí, nebo proč to vlastně nechce. V tom věku těch 6 týdnů to děťátko opravdu ještě nic jako moc nezvládne držet, nehraje si s tím. Takže určitě hračky typu 0+, 0 až 3. Myslím si, počkejte s tím vývojem, jak na tom bude to vaše miminko. Další věc je deka do autosedačky. Za mě asi nejhorší věc, co jsem kdy koupila.
Pokud to používáte, mám z vás radost, ale za mě teda hrozně to normální klasická deka. Má to tady takovýhle průřezy na ty pásy. Zkusila jsem to potom použít i jako normální deku, ale Dante vždycky tím nějak prostrčil nohu nebo ruku nebo něco. Věc jsem měla ale tak, že jsem Dantíka stejně doma oblíkla tak, abych s ním mohla vyjít ven. Takže už byl vlastně teple oblečený a význam té deky byl prostě nulovej, protože jakmile jsem ho dala do toho auta, tak jsme začali topit. Pak už tam začalo být rychle teplo v tom autě, takže jsem ho stejně začala svlíkat a tu deku vlastně jsem mu nikdy nedala. Hlavně ta deka, i když to nevypadá, Dante, jako i když jsem ho tam zkoušela dát, když bylo trošku třeba jenom chladnějc, bylo nějaký jaro, tak se tam vešel jenom asi do nějakého 4., 5. měsíce a pak už mu vyčuhovaly nohy. Takže za mě fakt zbytečný a nebylo to úplně nejlevnější. Další věc, která je za mě úplně zbytečná, je tady ten swaddle up, nevím, jak se tomu říká, taková jako rychlozavinovačka, ale je to dělaný pro děti, který si dávají rádi ruce nahoru, když spí, což byl Dantík, ale líbilo se mu zase, když měl to tělíčko trošku svázaný, protože bez té zavinovačky zase vůbec neusnul. Takže jsem si říkala, že tohle to vlastně bude ideální, protože je to dělaný tak, aby to dítě tam bylo v tom takový jako stažený, ale je to právě dělaný na ty ruce, že si dá ty ruce nahoru a zapnu ho tam a má to ještě výhodu toho, že se nemůže vlastně škrábat na obliči. Ale realita byla taková, že jsem většinou Dantíka uspala, pak jsem ho chtěla dát do postýlky a chtěla jsem ho právě dát do tady té zavinovačky, nebo jak se mu říká. No ale tím, jak jsem se ho tam snažila dát, tak se mi probudil, začal brečet. Když jsem se ho tam snažila dát předtím, tak to samozřejmě se mu nelíbilo, protože byl vzhůru. Byla to prostě divná poloha pro něj, nemohl nic dělat, nemohl se mě dotýkat, takže za mě úplný propadák. Jinak já jsem to kupovala na AliExpressu asi za 300, ale ten originální tak stojí asi 1000 korun. Další věci se týkají jídla pro děti a začnu nejdřív s miminkama, který vlastně pijou jenom to mlíčko, takže za mě další propadák jsou vlastně tady ty kalíšky na mateřský mlíko. Moje představa na začátku byla ta, že si odstříkám mlíko, dám ho do mrazáku nebo ho nechám v tom kalíšku, vlastně třeba Alessandro ho potom ohřeje, já si můžu odejít, můžu si něco zařídit. Dante nechtěl vůbec lahvičky, takže tohle to vlastně úplně odpadlo, abych někam střádala to mlíko. A zase na druhou stranu, když už teda tu lahvičku přijal, když mu bylo nějakých 6 měsíců, tak tady ten kalíšek je na nějakých 50 ml, což Dantíkovi vůbec nestačilo. Pokud to máte doma, tak za mě je to výborný na první příkrmy, protože to opravdu malá dozička, ale abych to kupovala jako dozičku na mlíko, když ani nevím, jestli mé dítě bude vůbec přijímat lahvičku a tak je to fakt zbytečný. No a myslím si, že králem zbytečností, který jsem kdy koupila pro to miminko a nejvíc vyhozený peníze a teď se sama divím, jak jsem to mohla vůbec kdy koupit, tak je tady ten talířek, který je to vlastně plastový talířek a tady má otvor, do kterého nalijete horkou vodu a ono to vlastně stále udržuje to jídlo, který tam dáte na to teplý. Ale má to problém a to jsou 2 věci. První, nemůže to do mikrovlnky a druhá, že tam nalijete vodu, ale je strašně těžký z toho tu vodu vylejt, protože ten otvor je tady, není to tam, kde by byl jakoby konec toho talířku, takže jsem se snažila furt vyklepávat z toho vodu a bylo to úplně na prd, protože sice jsem tam dala horkou vodu, ale to jídlo vlastně v tom bylo taky horký, takže to bylo zase moc horký a potom jsem si říkala vlastně, k čemu to je, protože Dante jedl a jedl tak rychle, že vlastně to jídlo nestihlo vystydnout, protože to jídlo dřív než vám vystydne, tak ho prostě sníte a když ho nesníte, tak už je to v takové fázi, že vlastně to jídlo nechcete. Tohle je fakt asi největší hloupost. No a když už jsme u těch talířků, takže jsem si koupila ještě takovýhle talířky. Dělala jsem mu do toho kaše ze začátku a ještě nevím, jestli to je úplně vidět, ale vlastně je to takhle naklopený. Takže jsem si říkala, to je úžasný, protože jakmile on tu kaši bude jíst, tak mu to vlastně bude pořád sjíždět jakoby dolů, s tím, že nemusí tu kaši nikde honit.
a bude to úplně perfektní. No perfektní to nebylo, protože v té době, kdy už Dante začal jíst, tak tady to mu vůbec nestačilo, protože jsem si neuvědomila, že tím, jak je to právě naklopený, tak se tam toho jídla moc nevejde, takže vejde se tam jídla jenom po ten okraj. Takže to dopadlo tak, že jsem mu tu kaši dávala sem a sem a sem a pro ní to bylo hrozně těžké to nabírat vlastně z tady těch prostor, že jsem musela natahovat. Použila jsem to asi tak 3krát a za mě opravdu vyhozený peníze. A taky je to od Tomy TP. Tu značku mám ráda, mám od nich nějaký jiný věci, ale tady ty talířky jsou opravdu zbytečné. Lžičky, které vám udávají teplotu jídla. Tady tato zrovna není, tu, kterou jsem si koupila za drahý peníze, aby mi ukázala, jestli to jídlo je moc horký pro to miminko, tím, že vlastně tady ta část zbělala, tak to už jsem dala pryč. Jsem si zase říkala, ježiš, to je úžasný, já vlastně, když si nejsem jistá, jestli tomu dítěti můžu dát nebo ne, jestli to není moc horký to jídlo, tak tam dám tu lžičku a místo toho, aby byla na konci barevná, tak ona zbělá, takže mi to říká, že to je moc horké. Stejně každý jídlo, který jsem Daníkovi kdy dala a dělám to doteď, ochutnám to a pak mu to dám teprve sníst. Takže tady ty lžičky, jako zní to super, ale vlastně to vůbec nepotřebujete. No a poslední věcí, kterou nepotřebujete, nebo je to asi hodně kontroverzní, protože tady se asi hodně setkám s tím, že mě budete bombardovat s tím, že to je fakt nutnost, tak jsou za mě kojící podprsenky. Jako je to super, říkala jsem si jako taky, že to je úžasný, ale vlastně nakonec, stejně když jsem ten klip jakoby odepnula, tak pro mě to mělo úplně stejný efekt, jako když jsem si pořídila potom jednu takovou podprsenku, která byla hodně měkká, hodně pružná a hodně se přizpůsobila mýmu tvaru těla. Tak jsem jenom vlastně to prso z té podprsenky vytáhla, dala jsem Daníkovi nakojit a dala jsem si ho zpátky. A další problém, který mi u těch normálních podprsenek odpadnul, který jsem měla u tady těch kojících, tak to je vlastně to, že když jsem si vzala tu kojící podprsenku, tak potřebovala jsem samozřejmě nakojit, takže jsem odepnula, sundala jsem si tady to a kojila jsem, ale do podprsenky jsem si většinou dávala nějaký vycpávky, to když vlastně trošku toho mlíčka třeba utíká, tak abych tam neměla, že mokrý flek na triku. Teď jsem dávala vycpávky, takže potom pro mě byl problém, kam s tou vycpávkou, protože když jsme šli třeba nevím, do restaurace, byli jsme v parku a tak nejste doma, abyste si to odložili na noční stolek. Takže radši jsem si koupila nějakou klasickou, opravdu pohodlnou, bezešvou podprsenku, kterou vlastně, když jsem jenom to prso vytáhla, tak ta vycpávka mi pořád zůstala vevnitř a nemusela jsem ji nikam odkládat. Takže tohle je ode mě pro dnešek všechno, snad jsem vám trošku pomohla a nebudete si kupovat tady ty věci, protože to je fakt zbytečný, nebo aspoň pro mě to bylo zbytečný, ale musím říct pravdu, že i kdyby mi někdo řekl, že to je zbytečný a já budu přesvědčená o tom, že to určitě budu potřebovat, tak to stejně koupím. Jinak pokud chcete vidět další takovýhle videa ohledně toho, co si máte, nemáte pořídit, nějaký tipy na výlety, jak cestovat a tak dál, tak mě prosím odebírejte, dejte mi palec nahoru za každý video, který se vám líbí, protože to mi pomáhá zjišťovat, který videa se vám opravdu líbí a hlavně mě to hrozně potěší a musím říct, že už se mi množí nějaký takový malý komentáře k těm mým videím, že se vám ty videa líbí, že na ně rádi koukáte a to mě hrozně moc těší a děkuju vám za každou pozitivní odezvu, ale i za tu negativní, protože kritika je důležitá a když mi nikdo neřekne, co se mu na těch videích nelíbí, tak já nemám nikdy šanci se zlepšovat. Mějte se krásně, užívejte si dne a já s váma loučím a určitě se uvidíme u dalšího videa. Opravdu všechno tohle, všechny tady ty věci jsem si koupila ještě předtím, než jsem byla těhotná. Ne, jak to říct. Tady toto zrovna